Dobře, tak uvidíme, jak nám dopadne tahle mise. Ještě jsem se vrátil... Dobře, už můžu mluvit, chlapíku. Ještě jsem se vrátil do základny a jednoho člena jednotky jsem vyměnil za druhýho, protože myslím, že to byl člověk, který házel občas nějaký komentáře, takže jak jsem říkal, ty dostanou prioritu. A tady to je jenom prostě tradiční mise. Vyčistí místo útoku a identifikuje hrozby a neutralizují veškerý nepřátelský odpor. Tak jo, no, operace Lazy Grave. Ok, tak jo, dobře, sorry za skok, jenom jsem se musel něco zkontrolovat. Proč se nic neděje? Klikám, nic se neděje. Dneska teda začínáme hezky plný technických potíží. Musel jsem úplně vypnout hru, protože vůbec nereagovala na jakýkoliv klávesy na klávesnici a se mi to hodilo na jinou mapu. To nevadí. Tahle mapa... Teď si nemůžu vzpomenout, jestli byla dobrá nebo jestli byla špatná. To se většinou odvíjí podle toho, jestli tam je spousta plného krytí nebo jenom spousta polovičního. Každopádně budeme postupovat opatrně. Takže to by pošleme dopředu. Já myslím, že nejdřív je všechny pošleme takhle k tímhle cedulím. Ať jsou všichni tak jako na stejný úrovni a potom se můžeme rozhodnout, co uděláme dál. Tak a vy dva hodíte hlídku. Když si nemyslím, že nám to k ničemu bude. Tak jo, tady máme plný krytí. To je všechno poloviční, tohle jsou taky polovičáky, poloviční a vlak je... Vlak je na nějakých místech plný, na nějakých poloviční. Ok, dobře. Takže bychom mohli poslat jednotku sem a tím zkontrolovat, jestli není někdo tady. To je jedna možnost. Nebo bychom mohli prostě postupovat tady dopředu k těmhle dvou stojanům a zjistit, jestli není někdo tady vepředu. A já si osobně myslím, že se mě víc líbí ta varianta, že bychom se nejdřív podívali sem. Možná, že dám vojáka sem, aby to tam hlídal a potom bych se druhým podíval sem. Když já bych ho rád poslal sem, problém je, že tam už nebude mít tah, protože to už je přesně jedno políčko dál, než se může pohnout. A nikdo jiný tam taky nedoběhne. Hele, tak to budeme trošku prodlužovat a nejdřív tě posuneme sem a nebudeme dělat vůbec nic jiného tenhle tah. Tak. A teďka tě posuneme sem. Ok, dobře, ty jsi nic neodhalil. Fajn. To znamená, že tebe pošleme sem. Ale ne ještě úplně ke kraji, jenom si tě připravíme. Tak. A vás dva přesuneme blíž k akci, kdybyste byli potřeba. Takhle. Fajn. Ještě musím zjistit... Cizáci jsou vepředu, nečekaně. Ještě musím zjistit, kdo z našich je podpora. USP Master tady, protože ten má kouřový granát. A jednotky v kouři je těžší zasáhnout. Možná, že budu lhát, ale myslím si, že kouř prostě jenom dvojnásobí krytí. To znamená, že z polovičního udělá vysoký a z vysokýho udělá dvojnásobný vysoký. Takže prostě ze 20 na 40, ze 40 na 80. A taky má lékárničku. Pomocí lékárničky vyléčíš 4 body zranění, nebo života, zdraví. Tak jo, ty se teda pohneš o jedno políčko sem. A nic neodhalíš, fajn. To znamená, že v tom případě asi budeme postupovat tímhle směrem sem. A myslím, že to vezmeme tím vlakem.
tak a ty nemůžeš za Wolfem. Nebo můžeš, no, ale už nebudeš moc provést žádný další tahy. Protože to ti sebere obě akce. Tak jo. Backflip se nám vrátí dozadu zatím. Říkám, možná postupuju až moc opatrně, ale to mě popravdě nějak netrápí. Radši budu opatrný a živej. A budeme postupovat tím vlakem. Problém toho vlaku je, že tady není moc plného krytí. Ale to ani tady, ty jsou dvě jenom. Takže tam na tom už asi potom moc nebude záležet. A ač nerad, tak si myslím, že budeme muset využívat i polovičního krytí teďka. Ale nelíbí se mi to. Nemám poloviční krytí vůbec rád. Tak všechny zase dostaneme tak nějak na stejnou úroveň, než jsme začneme hýbat, aby všichni měli tak nějaký takový stejný rozmezí pohybu. Tak, tebe můžeme dostat za ten panel a použít tě jako průzkumníka, jestli uvidíme něco vepředu. Uvidíme něco vepředu, uvidíme dva sektoidy vepředu. A to se mně nelíbí. To je špatný. Protože on je zrovna za tím zatraceným rámem těch dveří, kde má plný krytí bastard. I my ale máme plný krytí. My bychom čistě teoreticky mohli dát hlídku a nalákat ho sem zpátky. Aby nám do ní vběhnul. A jeden z nich vyskočil tady oknem, že jo? To znamená, že bychom měli hlídat i tuhle stranu. Takže vezmeme backflipa a dáme ho na stranu toho vlaku zase, jak už byl jednou. A bude hlídkovat. Vy dva toho sektoida nevidíte, to znamená, že ho nevidí vás, takže vy budete taky hlídkovat. A ty se stáhneš. Teď by mě zajímalo, jak se čte tvoje přezdívka. Je to Lukáš, nebo je to Lakas? Lakast? Víš co, budeš L4, to bude jednodušší. Tak jo. Tady spíš to tvoje jméno tak kurevsky kurvím, sorry. Tebe stáhneme dozadu. Nebo nestáhneme, to je otázka. Protože když ho stáhnu dozadu, tak bude jenom v polovičním krytí. A pokud ten sektoid za ním přijde, pokud si trošku popojede dopředu a vystřelí, tak je docela velká šance, že ho trefí. Nebo bych ho mohl stáhnout za tenhle druhý panel a mít malou šanci, že ho ten sektoid neuvidí. A myslím, že ho neuvidí. Uvidí, takže máme problém. Jeden z nich se snaží přiběhnout. Ano, a někdo z našich ho zasáhnul, skvělá práce. Přesně takhle se využívá hlídka. A spustil naší další hlídku. To je ono, pánové, takhle se mi to líbí. To znamená, že bez jakýchkoliv vlastních útoků, jenom za pomocí hlídky jsme zabili jednoho a druhému ubrali 2/3 života. To je přesně ono, takhle se to hraje. Tak jo. Tady je plný, ne, to není plný krytí, jsem se z nějakého důvodu myslel, že tady ty cizácký věci jsou plný krytí. A tady napravo je plný krytí, ale tam se mě moc nechce popravdě. Já myslím, že počkáme, nebudeme dělat vůbec nic, počkáme, jestli za náma nepřijde a nespustí znova naši hlídku. Ještě jednou. Ne, půjde na to chytře. To se mně nelíbí. Nelíbí se mi to z toho důvodu, protože on dělá to samý, co my. On tam někde vzadu čeká na hlídce. On čeká, až mu to spustím. To přesně dělá a mám takový podezření, že je tady zase za tím rámem těch dveří. Ale tím si nemůžu být jistý. Ale ty jsi nejblíž. Tady je fakt blbý krytí. To jsem si myslel. Ale naštěstí se netrefil. Takže může být i mnohem hůř. Každopádně teďka víme, kde je.
a můžeme mu při nejhorším hodit granát do obličeje. Trefíme se tam? Trefíme, super. 25% šance na zásah, to nemá ani smysl zkoušet. A jelikož už víme, že si svoji hlídku spustil a můžeme se volně pohybovat, tak si myslím, že se přesuneme trošku dopředu a pokusíme se na něj trošičku vystřelit. Tak jo, přepni se na pistoli. A říkám zase, to je ono. Teď už vím, že ho prostě zabiju, tak jako tak. Tenhle chlapík má granát. Granát už vždycky trefí tam, kam je míříme. A můžu toho sektoida kdykoliv zabít, takže teď můžeme trošku riskovat. A při troši štěstí ušetřit i jeden granát. Fajn, ty se netrefíš, to nevadí, ale... Tak a ještě myslím si, že Wolf bude moct vystřelit. Teďka ho nechám v otevřeném krytí, ale to mě nevadí, protože nemyslím si, že budeme v nějakém ohrožení. A to je ono, to je přesně to, o čem mluvím. Takže jsme ušetřili navíc ještě granát. Takhle se mi to líbí. Tak jo, hele, backflipper, ty zaběhni dozadu. A myslím si, že budeme postupovat tím vlakem. A nabij si pušku. A ty hlídku. Tak jo, USP Master si taky nabije. Je v krytí? Je. Takže ten si taky nabije. Backflip se pohne trošku dopředu. Wolf ještě jeden tah zůstane tady a nabije si. Tak, a ty budeš hlídkovat L4. A budou vepředu, to znamená, že by mohli být znova v tom vagónu. To ještě uvidíme. Wolf by mohl až sem. Může ještě někdo takhle dopředu? Může, USP Master. OK, to znamená, že Wolf se posune sem. USP Master se posune sem. A Backflip se posune na místo USP Mastera. To je ono. A L4 se zatím neposune nikam. Musíme hlavně dávat pozor, no, aby jsme se nedostali do takových situace, kdy objevíme smečku sektoidů a nebudeme v žádném krytí a nebudeme připraveni na boj. Tak jo. Já bych ho rád přesunul sem, problém, že to je moc daleko. Tam už nebude moc hodit hlídku. OK, nikoho jsme zatím neobjevili, tak já myslím, že to můžeme i risknout. Tak. A všichni ostatní budete hlídkovat. Tenhle tak jsem chtěl jenom L4 přesunout k tomu, já nevím, co to je, k téhle věci. Máme tady hlídače, patrola. To je to, o čem jsem mluvil, oni moc ty sektoidi sami od sebe nechodějí, že většinou to je prostě smyčka, co stojí celou dobu na místě, dokud je neobjevíme, ale občas mají takovýhle hlídky. A vidíme jenom jednoho z nich. Dobře, takže teďka máme seriózní problém. Je to plný krytí, já jsem si to myslel. Tak nějaký jsou plný krytí a nějaký ne? Zajímavý. 40% šance na zásah, to není dost dobrý. Teďka máme, jak jsem říkal, ale problém, protože Wolf je ve špatném krytí. A... Jo, vy máte krytí dobrý, z nějakého důvodu. Nevím, jak se tady to počítá jako plný krytí. Jo, jasně, ono se to počítá jako plný krytí, protože vedle nich je ještě ta zeď, co se počítá jako plný krytí. Tahle malá překážka už není plná. My bychom mohli Wolfa přesunout dopředu. Problém je, že já nevím, jestli má hlídku nebo ne. Ale myslím si, že nemá. Myslím si, že ten tah, co ty nepřátelé objevíme, tak nedělají vůbec nic, jenom někam odběhnou. Takže by byl bezpečný Wolfa přesunout sem. Nebo sem. Na tom už asi potom nezáleží. OK, přesuneme tě sem. A zatím s tebou nebudeme dělat nic. Granát dohodíš? Nedohodíš. Dobře, to je dobrý vědět.
To by bychom L4 mohli hodit do plného krytí vepředu a tím pravděpodobně odhalit toho druhého sektoida. Jasně, ty ho teďka vidíš. Můžeš ho sundat granátem? Ne, těsně. To znamená, že ho budeš držet hlídkou. Wolf udělá to samý. A vy se budete muset posunout trošku dopředu. Tak, USP Master půjde sem. A backflip půjde sem. Dobře, to jsem se bál, že by na sebe viděli, ale ještě jsou dost daleko. Takže by backflip neměl být v ohrožení života, ten sektor na něj totiž nemůže střílet. Tak, ty budeš taky hlídkovat. Ty budeš střílet. Ale netrefíš se, to je dobře. Ale zničil se Wolfovi krytí. To mě nezničil, dobře. Zatím nezničil. Tak, přesuneme backflipa dopředu. A teď je otázka, jestli chci risknout 2 40% šance na zásah. Druhá možnost je přesunout se dopředu a hodit prostě po obou granáty. Z toho ale nedostanu tělo a fragmenty zbraně. Problém je, že nikde jinde není žádný krytí. Čistě teoreticky je krytí na tomhle straně vlaku. Na téhle straně vlaku. Ale aby to byla možnost, tak bych se nejdřív musel zbavit tohle sektoida. To by možná stalo za to. Pomocí L4 se zbavit tohle sektoida, tím, že bych přiběhnul sem a hodil granát. To by bylo ale riskantní. Přiběhnul bych sem a hodil bych granát. A potom bych Wolfem přiběhnul sem do krytí a odprásknul ho. Nebo po něm taky hodil granát. Určitě bych ho nezastřelil, protože to by furt, i kdybych stál tady, tak furt on je v tom krytí, že jo? Procentní šance na zásah. Máme 3 lidi, co můžou střílet na tohle jednoho sektoida. Já si myslím, že to zkusíme. Jeden se netrefil. Druhý se trefil, ale nezabil. A teď to celý záleží na tom, jestli Wolf uspěje. Dobře, teďka uvažuji, jestli bych ho neměl spíš dát na hlídku. Protože jestli Wolfa nedám na hlídku, tomu sektoidovi nic nebude bránit, aby prostě běžel k nám dopředu, třeba až přímo sem a zastřelil nás. Nemyslím si, že by to udělal, nemyslím si, že takhle ta umělá inteligence funguje, ale čistě teoreticky by mohl. Problém je, že když ho ale nezabiju tenhle tah, tak ani jeden z mých vojáků nebude v podřepu a ten sektor bude mít kolik? 60% šance na zásah? Když počítáme jenom čistý čísla, protože plný krytí je minus 40. Jo, já bych mohl přiběhnout sem dopředu a hodit granát po tomhle sektoidovi. Problém je, že potom jsem odkrytej tady. A to se mně nelíbí. Já myslím, že oba budete hlídkovat ještě. A dobře, jeden boostne toho druhého, tomu dá druhý bodík života. Ještě nějaký bonusy, myslím, vedlejší. A co budeš dělat ty? Ty budeš střílet. Ale netrefíš se, to je super. Přesně takhle se mi to líbí. Tohle se mi už tolik nelíbí. Odhalili jsme další skupinku. Takže bojujeme se 4 sektoidama najednou. To znamená, že začínáme mít problémy. Takže se musíme zbavit tohle chlápka vzadu. Já myslím, že by byl bezpečný sem
a hodit po něm ten granát. Když po něm totiž hodíme ten granát, tak L4 bude dostatečně daleko na to, aby ho neviděli ty dva sektoidi, co jsme právě objevili. Ty půjdeš sem. A dokonce na ní máš flank 70. To by bylo tak strašně super, kdyby to trefilo a já ušetřil granát. Krucinál. On nemá výbušný granát, protože to je podpora. A tady začíná ta fáze XCOMu, kdy jde všechno do hajzlu. Já jsem si vůbec neuvědomil, že USP Master je podpora a nemá výbušný granát. Takže jestli netrefí teďka těch 71%, buď to USP Master nebo L4 budou mrtví nebo při nejlepším jenom docela těžce zranění. Prosím tě, tref to. Trefil to, zabije ho. Díky. To je mimochodem poznat podle toho, když začne taková ta akční animace, tak to už je potvrzený zabití. Tak jo. To bylo ale jen tak tak teda. To bylo hodně riskantní a měl jsem štěstí, že mě to vyšlo. Bylo by fajn, kdybyste ho zabili na tu reakční střelu. To je ono! Nevím, který z vás to byl, ale skvělá práce. On teďka bude střelit po těch dvou chlapících vzadu. Ne, nebude, ještě na ně nevidí. Jen tak tak. Mám víc štěstí než rozumu. Vy nemáte krytí. Vám explodovalo krytí. Takže si musíte najít hodně rychle nový. Jako má šanci na zásah? 48, to je špatný. Nebo není to přímo špatný, ale není to ani zrovna dobrý. Ty? 45. Oba podřepněte. A pokusíme se ho trošku zase obejít nějak. Tak. Budeme doufat, že už neobjevíme žádný další partičky sektoidů. On nás obchází, že jo? Jo, on pomalu postupuje dopředu, protože byl za tímhle květináčem. To znamená, kdybychom se dostali sem, tak na něj dostaneme flank. Kudy se může dostat do vlaku? Tudy. Tady to je rozbitý. V téhle části. My bychom ho mohli ale držet na místě hlídkou. Bojím se ale toho, že je dostatečně blízko na to, aby měl i přesto velkou šanci na zásah z té pozice, kde je. I přesto, že jsme oba ve velkém krytí. Takže já se trošku vzdálím. Já jsem ani neviděl, že na hlídce. To znamená, že backflip musí vypadnout odsaď. Ten musí jít pryč. OK, takže tohle byla naprosto chyba mojí demence. To bylo tak strašně idiotský. Proč jsem to udělal? Proč jsem to udělal? Proč jsem to udělal? Bude nejspíš střílet, jasně, netrefí se. To je dobře, to nám získá trošku času, aby USP Master mohl postupovat dál. Otevři si ty dveře. A můžeme tě dostat ven. Otázka je, jakou odsaď budeš mít šanci na zásah. To uvidíme. 70%. Netrefí se. Nebo nezabije.
Trefí se, ale nezabije, fajn. Ten sektoid střílel, takže není na hlídce, to znamená, že bychom ho mohli dorazit docela lehce. Tak, Wolf přepne na pistoli a dorazí sektoida. Fantasticky. Já jsem spokojený. Zabili jsme 6 nepřátel, nemáme ani jednu ztrátu, i přesto, že nás docela hezky trefili. Backflipa, myslím. Ale mohlo to jít mnohem hůř. Všichni jsme přežili, všichni cizáci jsou mrtví. Takže, jak říkám, mohlo být i hůř. Mohlo být mnohem hůř, popravdě. Tak, z Wolfa je podpora a z backflipa je útočník. Útočníci jsou dobrý, protože útočníci mají brokovnice. Dostupné nové zařízení, dílna. Každá dílna přidává 5 techniků. Bonus za přilehlost, 7% návratnost prostředků při výrobě vozidel, slévárenských projektů a stavbě zařízení. Tak jo. A jak to funguje tady? Vlastně, my jsme na začátku, nebo ne na začátku, my jsme před touhle misí měli na výběr, kam půjdeme, že jo, z těch 3 lokací. Kam půjdeme, tam se sníží panika, kam nepůjdeme, tam se zvýší. Takže vždycky se vedou z těch zemí zvýší panika a v jedný, kam jdeme, se sníží. Ještě se k panice dostaneme. Dokonce se nám to už otevřelo, o čem jsem chtěl mluvit. Takže jo, takže nejdříve půjdeme do kasárny a povýšíme Wolfa. Z Wolfa se stala podpora, to znamená, že má taky kouřový granát. A z backflipa je útočník. A útočníci jsou strašně super, protože mají neskutečně dobrou vlastnost. Běž a střílej. Po aktivaci umožní jednotce po sprintu v tomtéž tahu ještě vystřelit nebo použít schopnost hlídka. To znamená, když použijeme oba tahy k pohybu, tak ji ještě na konci toho druhého tahu můžeme vystřelit. Takže má vlastně ten člověk ještě jakoby třetí tah, což je hodně, hodně, hodně dobrý. To si myslím, že nemálo budeme využívat. Tak jo, ale musíme tě nějak nabarvit. Co vypadá útočnicky? Kde byla taková ta námořní modrá? Tohle. Tohle ti dáme. A máme tady nějakou hezkou čepici nebo helmu? Nějaká helma by se hodila útočníkovi, co? Tuhle ti dáme, ta je taková klasická XCOMská, mně přijde. A to myslím bude tady všechno, ztrátu máme zatím jenom jednou, furt jenom cryshot. Najmout vojáky, máme 12 z 99, jeden voják stojí 15 vesmírných doláčů. 15 XCOM doláčů, to si nemyslím, že si můžeme dovolit momentálně, jelikož máme jenom 55. Laboratoř. OK, za jeden den se nám dokončí xenobiologie, takže to já myslím, že můžeme udělat hnedka. Tak, a xenobiologie je dokončena. You're telling me that we should risk the lives of our troops so we can take one of these things alive. Yes. Without a live specimen, I'm afraid we've reached the pinnacle of what my team is able to accomplish. And how do you suggest we do this, Doctor? The autopsy I've just completed confirms that the alien's physiology is quite similar to our own. A highly concentrated electrical current delivered at close range should cause close range? And what happens if it doesn't work? Do you really think this is worth the risk? I do. We do not know our enemy. How can we hope to stop something that we do not understand? If we can capture one of these creatures alive, we may be able to communicate with it. And interrogate it. Find out what they want. Where they're operating from. Yes. That possibility outweighs all risks, in my opinion. I can construct a safe enough facility to house our captive, but I do not know how we could possibly communicate with it. Not to worry. I will see to that. All right. I'll speak to the commander. OK, takže xenobiologie nám vlastně umožní zajímat živý mimozemšťany, přesně jak to tady píše.
A tady je nějaký dlouhý text a můžeme teďka postavit zadržovací celu, kterou budeme potřebovat i k postupu v příběhu. Takže to si myslím, že je něco, co bychom neměli oddalovat. Teď je otázka, kam s ní? My ani na ní nemáme. My máme 55 a ta sranda stojí 85. K tomuhle se taky dostaneme. Můžeme něco... However, we should be careful in choosing what items we release. The research team may not have discovered their true value yet. Můžeme něco zpeněžit? Potřebujeme 30, že jo? A nepřestanou mluvit prostě. Zatracený lidi. Prodáme 6 sektoidů. Prodáme 6 sektoidů a postavíme zadržovací celu. Která bude hotová za 7 dní. Tak a teďka k tomuhle. Tady je seznam našich zemí a pod nima je jejich panika. Mimochodem tady je Česká republika, to je ten můj malý minimod, nahrazuje to Francii v původní hře. A tady je seznam zemí a pod ním, co se snažím říct, a pod nima je úroveň jejich paniky. Když to dosáhne na maximum, máme problém, protože na konci měsíce, který bude za 23 dní, na konci měsíce ty země potom totiž odejdou od nás a nebudou už nám dávat penízky. Tady to je vidět, máme plus 90 penízků za měsíc a vlastně čím méně zemí, tím méně, myslím, dostáváme. Tak je důležitý, že když odejde 8 zemí, celkem je jedno jaký, tak bude konec hry. Tady to je vidět, kolik zemí už odešlo, zatím ani jedna. Takže my se vlastně musíme snažit snižovat tu paniku. My jsme byli na misi v Německu, takže tam se panika snížila. Než jsme byli na té předchozí misi, tak tam byly dvě čárky už. A snížila, nebo zvýšila se teda v dvou ostatních zemích, kde jsme nebyli. Což vypadá na Egypt a na jednu z těch tří, protože tady už to je docela vysoký, tady už to je oranžový, tady už to je jeden bodík před tou nejvyšší úrovní paniky. To jsou vlastně naše dlouhodobé cíle. Postav zadržovací celu, vyskoumej obloukomet, vyrob obloukomet, to je taková věcička na zajímání živých alienů. A zajímej živého mimozemštěna a vyslechni mimozemského zajatce. Takže to je, co se budeme snažit udělat. Další věc je, že můžeme vypouštět satelity. Ten jsem objednával někdy v minulý epizodě. A... ještě není hotový, za jak dlouho budeme mít satelit? Za 12 dní. A můžeme vypouštět satelity. A satelity, myslím, snížejí paniku o 3 body? Nejsem si jistý, možná bych hlál, ale myslím si, že satelity snížejí paniku o 3 body. Okamžitě. A ještě jak je vidět tady v Japonsku, tak nám přidají vlastně od té země měsíčně peníze navíc. Jo, takže když třeba vypustím... satelit v Brazílii, tak za měsíc od nich dostanou 80 doláčů. A ještě jak jsem úplně na začátku říkal, že ty bonusy těch zemí, jak tam bylo třeba okamžitý pitvy nebo 30% víc peněz jdou získat. Jak jsem říkal, že ty bonusy jdou ještě potom získat později ve hře, tak to je tím, když vypustíme? Měl bych už jít spát, dneska už je pozdě. Když vypustíme satelity po celém kontinentu. Takže když vypustíme kontinenty? Když vypustíme satelity v USA, Kanadě a... Mexiku. Když vypustíme satelity v USA, Kanadě a Mexiku, dostaneme vlastně ten bonus vzducha vesmír, což byla 50% sleva na letouny. A to samý tady. Když vypustíme satelit v Argentíně a v Brazílii, tak dostaneme, máme své způsoby a to byly ty okamžitý pitvy zase. Což si myslím, že je něco, o co bych měl zájem, takže do těch dvou zemí bych chtěl hodit satelity. Tak jo, no, to bude zatím
všechno. Tady jsou naše rozpočty a tak. Hrubý měsíční příjem 175, údržba plavidel a údržba zařízení, takže náš... Už ale fakt začínají srát tyhle lidi. Takže čistý měsíční příjem je potom 190 a to je napsaný tady nahoře. Ještě něco? Tady budou potom různý žádosti, pošlete nám tohle a tohle, my vám za to dáme tohle a tamto. A tady jsme byli, tady můžeme prodávat bordel. Tak jo no, za 7 dní budeme mít zadržovací celu, za 12 satelit a za 23 konec měsíce. Tady nic nechceme, že jo? Jenom bychom mohli zadat nový výzkum. Oblouk komet je priorita. Fragmenty zbraní nám umožňují výzkum lepších zbraní nečekaně a mimozemské materiály jsou lepší brnění. A pitva se k to dá. Vlastně když dostaneme tělo nějakého mimozemšťana, tak ho můžeme rozpitvat a získat z něj nějaké informace a bonusy. A vlastně tam je ten bonus, který tyhle pitvy dělá okamžitý a bez něj to trvá 8 dní, jo? Takže to je docela dlouho. Teď je otázka. Rozhodně jako první nechci brnění. Mám radši zbraně než brnění. Teď si ale nejsem jistý, jestli chci ten oblokomet nebo fragmenty zbraní. Oblokomet, ať to máme z cesty. I'm sure the science team is eager to begin. I'll notify you as soon as we have something significant to report. A budeme hledat další UFO. Někdo se nám zotavil, Jary a Sofík. A heleme se, máme tady kontakt s UFem, tak se ho pokusíme se střelit. Vyšleme stíhače, tady to je zatím úplně jedno, protože jsou oba úplně stejný. A tohle se nemá dít, ten had přesto tady nemá být, ty nadcházející události a tak, to má být schovaný, ale to nevadí. Tak, doletíme k UFO a pokusíme se sestřelit. Jsou tam různý vylepšení, kterýma potom můžu tu bitvu nějak ovlivnit, ale teďka nemůžu dělat prakticky vůbec nic. Tak, sestřelili jsme ho a on nám vlastně na polovinu zničil stíhač. Central, this is Voodoo 37. We have a confirmed kill on Bogey 001. I repeat, the UFO is down. I'll copy, over. Solid copy, Voodoo 37. Nice work. Central out. All right, people. Retask recon satellite Bravo and get me a visual on that crash site. She's coming into range now, sir. On screen. Magnify. Still in one piece. Commander, I recommend we get a strike team to the crash site immediately. A tady máme naše první sestřelený UFO. V Japonsku. Tak jo, pošleme tam Skyranger. A z koho se bude skládat naše jednotka? Jsem chtěl backflipa, protože to je útočník a on je v zotavovně. Tak vezmeme Jorio a Sofíka, no. Budeme mít odstřelovače a ranaře. Heavyho. Tak jo, no, aspoň si my si ukážeme, čeho jsou schopní.